Tak připravujeme se na noční sestup, sluníčko se chýlí za kopečky. Jak se jmenuje, Tomáš, tenhle ostrůvek? Tenhle? No. Krava. Krava, jsme u ostrůvku Krava. Trošku potemnělý skály. Nahoře se pasou ovečky. Nejsou bohužel vidět. No a pojedeme tady podle této skály. Po vrstevnici nějaký. Kousek podle ostrova a zpátky. Takže čau pod vodou. Thank you.